Tak dnešní zápas nakonec skončil opět rozdílem jednoho gólu, ale v průběhu už jsme o 3 góly prohrávali. Tak pane trenére, ten zápas asi se vyvíjel úplně jinak než v Kroměříži. Co byste k němu mohl říct? No, vyvíjel se jinak, protože díky tomu, jak jsme ten první poločas k tomu přistoupili, tak díky tomu se to vyvíjelo. Jo? Valmes vlastně nepředvedl vůbec nic, jako něco nového, úplně přesně předvedl už, jak jsme s ním hráli ten přátelák, takže přesně hráli to, co jsme věděli, že budou stát v bloku a prostě na rychlé breaky, no a z toho všechny dali všechny 3 góly, jo, ale nebylo to jenom o tady těch gólech, ale bylo to o tom v prvním poločase, jak jsme hráli. Prostě jsme hráli bojácně dozadu, myslím, aby jsme hráli dopředu, balon lítal, jo, a hlavně souboje, my jsme tam prohrávali snad z 10-8 soubojů, každý odražený balon měli oni, no a pak to korespondovalo s tím. No a oni samozřejmě z ničeho, teď jsem se na to díval, jak vypadá, to je prostě tragédie, prostě my dáme dlouhý balón a my stojíme 40 metrů za půlkou skoro, to hrozný, ale říkám, bylo to jenom to vyústění, jak ten první poločas prostě vypadal, bojácnost, nevyhrané souboje a prostě to tak bylo, no. Do druhého poločasu jste prostřídal a tak asi ta sestava potom v tom druhém poločasu byla ofenzivnější, o to víc byla ale pak otevřenější asi obrana. No, ofenzivnější byla, ale že byla obrana víc ofenzivnější, to si vůbec nemyslím. To jsou prostě triviální ztráty. Oni to vlastně jenom vzali balón, nakopli a šli, tak tohle hráli i první půlku, jo, ale to jsou prostě jednoduché chyby. Já jsem se teď na to díval, na oba dva góly, prostě úplně nesmyslné. Nesmyslné postavení našich hráčů. Nesmyslné postavení, úplně jednodu. My máme tady šanci a vlastně my blbě stojíme, my reagujeme, brankář chytne, místo aby už válil zpátky, tak se dívám a to jsou prostě věci, které prostě vůbec nechceme, aby jsme dělali. Vůbec je nechceme. My vlastně 15 minut druhé půlky se dostáváme do tlaku, máme tam nějaké náznaky, ať už centry, všechno možné, co už bylo celkem. Už jsme vyhrávali i souboje, hráli jsme dopředu, jo, a pak dostaneme vlastně za 2 minuty 2 góly, dvakrát totožný a po úplně jednoduchých prostě chybách, po jednoduchých chybách, ale taktických. Oni do toho breaku šli, protože jsme byli v blbém postavení. No, takže proto se do toho dostali. Kdybychom to tam hráli, jak máme hrát, tak vůbec tomu ani nemuselo dojít. Prostě to je prostě špatný. Špatný a prostě to bude každý potom zápas stejný. Jestli budeme takhle hrát, to budeme prohrávat o gól. Jo, a že se pak prohrávalo 0-3, sám víte, i s přáteláku, my nemáme problém, aj 0-4, umíme dát na 3-4. Jo, ta síla tam potom je, jako to se s tím poprát až do 90. minuty. Dokonce snad měl platit i ten druhý gól, co jsme tam dali, prý to dávali jejich, ale dobrý, tak pro rozhodčího těžký, pro všechny, že? Takže snad to neudělal na schvál, ale taky by to bylo dalších 7-8 minut další časový úsek, kde bychom mohli třeba dát 3-3, no, ale prostě toto jsou prostě chyby jako neskutečné. Jo? Samozřejmě tým se tvoří, ale to se prostě nesmí stávat, to prostě nejde. Tohle nemá s tým nic společný, tam můžeme mít chyby, když nevíme nějaké automatizmy nebo něco, ale tohle to je spíš prostě o lenosti, jo, a prostě vyhodnocování situace je prostě špatný. Špatný, ale hlavně pomalý. Jo, pomalý. A prostě my musíme čekat, že my chceme hrát fotbal, že ty soupeře prostě budou bránit, budou hrát na breaky, jo, a když budeme dělat takhle lehké ztráty, tak vždycky pak dostaneme gol. Vy jste zmínil, že jsme prohrávali 0-3 a přesto jsme pak ještě snížili na 2-3, že se to mužstvo psychicky nepoložilo, že by to vzdalo ten zápas, že už prostě prohrávat, já nevím, 65. minutě 0-3, to už asi nesnížíme, ale to je asi pozitivum, byť už se ukazovalo, jak jste říkali, v těch přípravných zápasech. To jo, ale říkám, s tímhle já nemám problém. My jsme to aj minule v Kroměříži jsme prohrávali, dali jsme na konci, a i tady v přátelákách prostě to s tím problém není. S problém není prostě. To je prostě o tom, že hráči jsou prostě nepřipravení v hlavách. Nepřipravení v hlavách na určité situace. Jo, my si něco řekneme, tady já nebudu říkat jména, něco si řekneme, prostě mi kopeme standardku a hráči běží úplně někam jinam. Prostě to je výsměch prostě, když budete rád v lize nebo kdekoliv, tak už vám řeknou nashledanou prostě. Jo, jestli budou spolehat, že nás je zatím málo, nebo tak jednou tam bude ten, no a nebudeme trefovat sestavu. Prostě jednou zahraje takhle, po druhé zahraje
zase dobře, no a to máme tahat z křišťálové koule. Ale říkám, tady nejde o to, že po těch hráčích bychom chtěli něco extra. Jo? Nic, prostě úplně jednoduše, ale prostě, když vidíte, že to jde dát druhý polčas, prostě nejde první. Ve středu vás už tedy od 17 hodin, ne od 18, nakonec bude čekat v poháru druholigová Líšeň. Co od toho zápasu očekáváte? Bude to forma nějaké přípravy, forma odměny za to, že si to první kolo poháru kluci vybojovali? Nebo co od toho zkrátka čekáte? Čekám pohárový zápas. Abych řekl pravdu, teďka je pátek, teďka jsem ještě naštvaný z tohohle zápasu, co bylo. Vůbec nemyslím na středu, jo, to budu začnu myslet až od zítřka. Teďka musím trochu střebat tady tuhle tu porážku, protože prohráli jsme přesně tak, jak jsem říkal, když budeme dělat ty chyby, prohrajeme. To mě nejvíc na tom štve, že kdyby ten soupeř prostě nás něčím překvapil a bylo to jinak, jo, ale prostě hrozný a nemám zatím myšlenky na tu středu. Samozřejmě máme to další zápas. Je to výhoda, že se nebudeme v tomhle zápasu dlouho pitvat. Jo, to je výhoda těch zápasů, když hrajete středa a neděle, ať prohrajete. Nemáte čas se nad tím zabývat, myslet, jo, už ti kluci prostě je to špatný a už od zítřka od neděle už musí ho prostě myslet na středu. Prostě tak to je v tom fotbalovém kolotoči, prostě poučit se, jo, ale není možné, aby jsme se poučovali každé kolo. Každé kolo, minule to sami, dneska zase je to dobrá příprava. Uvidíme, jestli protočíme nějaký hráče, uvidíme, jak to bude se zraněnýma, jestli druží hráči dostanou. Je to pohár, prostě není nějak důležité, ale samozřejmě je to druhá liga, chceme hrát důstojně a když postoupit jenom dobrý, že jo, pak můžeme mít lepší soupeře, jo, a je to i dobrá škola pro ty kluky, jestli chcou hrát vyšší soutěž, prostě jestli na to mají. Jestli na to mají, v tomhle to je to dobrý, jo, ale říkám, já bych to nechal až na nedělu se tím zabývat, nebo zítra, teďka je těžký se jako z toho spíš pamatovat, protože musím teďka ještě rychle si rozebrat ty chyby, co jsme tam byli, říkám, viděl jsem to teďka v rychlosti, jenom ty goly a prostě jsem obrovský zklamaný tím, jak to bylo, jo. To je prostě, to tak lehce nevstřebám. Vy jste tam měl i během zápasu, řekněme, takovou slovní potyčku s rozhodčím, tak vnímal jste nějak to pískání nějak v náš neprospěch nebo něco, co vám vadilo? Ne, to já tam neřeším, já jsem byl v klidu celkem, akorát jsem mu řekl, že mají být nachystaní, že jo, oni hráli, tak kdyby jsme vedli my, tak hrajeme my, ale prostě nemůžu se na to dívat v klidu, že jo, potřebujete i toho rozhodčího taky dostat potlak a prostě já jsem byl spíš naštvaný na soupeře, že to takhle kouskuje a rozhodčí byl s tím klidu, takže dostat i trochu dotlaku toho rozhodčího, ať je to rychleji, protože jak oni vedli, tak se to prostě zdržovalo, šel za druhý balón, jo, tady střídání, ten sedí na lavce, pak vystřídání, samozřejmě, kdyby my jsme vedli, taky to budeme třeba dělat, takže to spíš tak. To bylo normální, jsem byl v klidu jako tady v tom, ale prostě nemůžu být v klidu, že jo, když je to takhle, takže musím něco říct. No. Tak věřme, že se bude to dařit v těch zápasech více, jak jste říkal, v těch hlavách hráčů a těch chyb, že bude méně a body nějaké přibydou. No doufejme v to, jinak se prostě nepohneme. Prostě to jsou triviální chyby, to nejsou jednoduché, to jsou prostě triviální chyby. Tady vidíte, že soupeř nám takovou nenabídne. Prostě nám ji nenabídne a když už, tak vlastně ještě v ten první poločas, nevím, 10. minuta cca, když jsme šli 4-2, kdyby jsme ji využili, tak bude úplně jiný fotbal, že jo? Protože oni budou muset hrát úplně něco jiného. Protože nejhorší to, co jsem říkal, prostě takový manšaft, prostě nesmíme dostat první gola, který má rychlé kraje, prostě brání a hraje na breaky. No a prostě se to vyplnilo, prostě a pak je to, ale říkám, kdyby se aspoň vypracovali tu akci. To je prostě k smíchu ten gol, když jsem ho teď viděl.